Vítám vás u prvního dílu sedmidílné série zaměřené na amfetamin, který společně s kokainem patří do kategorie nejčastěji užívaných ilegálních stimulantů. Kromě samotného rekreačního užívání je tento stimulant na rozdíl od kokainu hodně užíván v roli nootropika, tedy látky, která krátkodobě navyšuje kognitivní kapacitu jedince. V této roli si amfetamin našel uplatnění jak u vysokoškolských studentů, tak i vrcholových manažerů nebo burzovních obchodníků. Hlavním důvodem, proč je oproti kokainu v této roli populárnější, je jeho podstatně nižší pořizovací cena a také vyšší dávková potence a delší doba trvání psychotropních účinků, která atakuje hranici 8 hodin. Výhodou je také bezesporu to, že amfetamin nemá tendenci vyvolávat v nižších dávkách natolik prominentní euforii jako kokain. A přesně kvůli těmto faktorům je celkově vyhledávanější látkou ve spojitosti s navýšením kognitivní kapacity a produktivity. Mimo jiné je tento stimulant také vyhledáván sportovci, a to znovu kvůli značným stimulačním účinkům, které dočasně zvyšují fyzickou kapacitu jedince. Amfetamin má však i zcela legitimní využití v medicíně, a to především jako lék poruchy pozornosti a hyperaktivity, nebo také chronické narkolepsie či obezity, kde je užíván jako anorektikum potlačující chuť k jídlu. Za zmínku také stojí skutečnost, že molekulární struktura amfetaminu posloužila jako stavební kámen celé řady psychotropních látek, které disponují značně rozdílnými účinky, a to jak těmi stimulačními, tak i empatogenními nebo dokonce i psychedelickými. V tomto videu se zaměřím na chemický přehled a historii syntézy a užívání. Přičemž v následujících dílech této série také rozeberu mechanismus účinků a metabolizaci, způsob užití a dávkování, psychické a fyzické účinky, mechanismus vzniku závislosti a abstinenčního syndromu, bezpečné užívání a 5 zajímavostí o této droze. Závěrem už jen doplním, že veškeré zdroje, z kterých jsem čerpal při tvorbě této série, naleznete buď v popisku pod videem, nebo případně také na webovém portálu Knihovna drog, kde také naleznete detailní rozbor této látky a na který máte odkaz v popisku pod videem. No a nyní se už můžeme přesunout k samotnému chemickému přehledu. Amfetamin je kategorizován jako stimulant centrální a periferní nervové soustavy, který spadá do kategorie substituovaných fenylethylaminů, tedy látek, které jsou strukturálně odvozeny od samotného fenylethylaminu. Toto je ostatně patrné i na samotné molekulární struktuře amfetaminu, která nezapře podobnost se samotným fenylethylaminem. Jelikož to jediné, v čem se amfetamin odlišuje, je přidaná CH3 metylová skupina na alfa pozici aminového NH2 řetězce. Systematický název amfetaminu je 1-fenylpropan-2-amin a sumární vzorec je pak C9H13N, což jinak řečeno znamená, že molekula této látky disponuje 9 atomy uhlíku, 13 atomy vodíku a 1 atomem dusíku. Molární hmotnost amfetaminu pak dosahuje průměrné hodnoty 135,2 gramů na mol. Orální vstřebatelnost amfetaminu dosahuje hodnoty 75% a samotná délka účinku se pohybuje v rozmezí 6 až 12 hodin, a to v závislosti na množství užité dávky, způsobu administrace, rychlosti metabolismu a celkové individuální odezvy organismu. Podobně jako je tomu u jiných substituovaných fenylethylaminů, včetně již dříve probrané extáze, je molekula této látky uspořádána do 2 zrcadlových odrazů, odborně řečeno optických enantiomerů, a sice levotočivého levoamfetaminu a pravotočivého dextroamfetaminu. Kromě toho, že mají oba dva optické enantiomery rozdílné farmakologické vlastnosti, které blíže rozeberu v následující kapitole pojednávající o syntéze, tak se také rozlišují v délce biologického poločasu rozpadu, který se u dextroamfetaminu pohybuje v rozmezí 9 až 11 hodin, zatímco u levoamfetaminu dosahuje hodnoty 11 až 14 hodin. Zde ještě doplním, že biologický poločas rozpadu obou dvou enantiomerů je silně závislý na pH trávicího traktu a moči, přičemž vysoce kyselé prostředí zkracuje biologické poločasy obou dvou enantiomerů přibližně na 7 hodin, zatímco vysoce zásadité prostředí tyto poločasy naopak prodlužuje až na 34 hodin. Pokud jde o bližší strukturální popis molekuly, tak zde máme benzenovou skupinu, na kterou je napojen aminový NH2 řetězec, ke kterému je dále přičleněna funkční CH3 metylová skupina. Závěrem tu máme bod varu, který se u obou dvou enantiomerů pohybuje v rozmezí 203 až 204 stupňů Celsia při tlaku 1 atmosféry. Nyní se v rychlosti podíváme na jednu z nejpopulárnějších syntetizačních metod amfetaminu, nesoucí název Leukartova metoda, která je založena na principu Leukartovy chemické reakce, jenž převádí aldehydy nebo ketony na aminy redukční aminací za přítomnosti tepla. Zcela pochopitelně zde nebudu zacházet do přílišných detailů, a to jak kvůli zákonné rovině, tak i kvůli svojí značně omezené kompetenci v oblasti organické chemie. V každém případě v prvním kroku této syntetizační procedury je nutné si obstarat vhodný prekurzor, z kterého lze amfetamin syntetizovat. V
tomto případě se nejčastěji jedná o fenylaceton. V druhém kroku pak dochází k reakci mezi fenylacetonem a formamidem s využitím redukčního činidla, kterým je buď samotný formamid nebo kyselina mravenčí. Výsledkem následné chemické reakce je tvorba N-formylamfetaminu. A tento meziprodukt se poté hydrolyzuje pomocí kyseliny chlorovodíkové a dále se alkalizuje. Následně je třeba provést extrakci pomocí organického rozpouštědla, koncentraci a destilaci, čímž se získá racemická volná báze amfetaminu, která je tvořena oběma optickými enantiomery v poměru 1:1. Kromě Leukartovy metody existují i jiné syntetizační postupy, z čehož některé jsou ryze stereoselektivní, díky čemuž umožňují syntézu izolovaného enantiomeru, a to jak pravotočivého, tak i levotočivého. Příklad jedné takové metody naleznete na spodním obrázku po pravé straně, přičemž výchozím prekurzorem u této metody je buď racemický amfetamin nebo znovu fenylaceton. No a jak jsem již nakousl v předchozí kapitole, tak optické enantiomery tvořící racemický amfetamin oplývají rozdílnými farmakologickými vlastnostmi. Zatímco dextroamfetamin působí jako silnější stimulant centrální nervové soustavy, tak levoamfetamin má zase o něco silnější účinky v rámci periferní nervové soustavy. V rekreačních podmínkách se s největší pravděpodobností setkáte s racemickým amfetaminem ve formě pevné soli. Na druhou stranu v medicíně se nejspíš častěji setkáte s pravotočivým enantiomerem. Důvodem větší preference dextroamfetaminu v medicíně je jeho vyšší bezpečnostní profil a terapeutický index, který je odvozen od jeho nižší tendence produkovat nežádoucí periferní stimulaci, která zahrnuje sympatické účinky, jako je svalový třes nebo nadměrné zvýšení krevního tlaku. Zmíněná volná báze racemického mixu má podobu bezbarvého těkavého oleje, který disponuje aminovým ódorem a štiplavou a špálivou chutí. V této podobě je amfetamin rozpustný pouze v organických rozpouštědlech. V každém případě se s volnou bází nejspíš ani nesetkáte. A jak v případě lékařského, tak i rekreačního amfetaminu se bude jednat o jednu z mnoha pevných solí, včetně sulfátu hydrochloridu, fosfátu nebo sacharátu. No a abyste měli představu, jak se pevná sůl amfetaminu vyrábí, tak ku příkladu k tvorbě amfetaminu sulfátu je zapotřebí nejdříve volnou bázi rozpustit v organickém rozpouštědle a poté přidat kyselinu sírovou. Výsledkem chemické reakce je poté tvorba krystalického amfetaminu sulfátu, který je již v této podobě relativně snadno rozpustný i ve vodě a pochopitelně i v organických rozpouštědlech. Ze všech možných pevných solí se na černém trhu nejčastěji vyskytuje amfetamin sulfátu hydrochloridu, který má podobu bílých až průhledných krystalů nebo bílého prášku. V této podobě je amfetamin prakticky k nerozeznání od krystalického nebo práškového pervitinu, který má v zásadě stejné účinky jako samotný amfetamin, nicméně na rozdíl od něj je podstatně silnější na dávku a také disponuje delšími účinky. A přesně kvůli této vzájemné podobnosti je důležité si drogu vždy testovat reakční kapalinou, tak abyste věděli, co berete a mohli si tak odměřit přiměřenou dávku, která vás nepošle rovnou do kómatu. Kromě krystalické a práškové verze se ještě také můžete setkat s amfetaminovými tabletami, které mohou být zdobeny různými logy podobně jako tabletky extáze. Tudíž zde znovu hrozí riziko nechtěné záměny. Takže zde znovu platí, že byste si tyto tabletky měli testovat, protože ve srovnání s MDMA je amfetamin na dávku podstatně silnější drogou. V každém případě se s touto formou amfetaminu setkáte jen velice zřídka. Poslední formou amfetaminu, která je na černém trhu k mání, je takzvaná pasta. A zde se v podstatě jedná o práškový amfetamin ve vlhké podobě. V tomto případě je třeba nejdříve pastu vysušit, aby z ní vznikl moučkovitý prášek vhodný k aplikaci. Tato podoba není příliš populární kvůli relativně nízké čistotě a nutností před aplikací řádně vysušit. Nicméně na rozdíl od krystalického amfetaminu je pasta podstatně více budget friendly a proto je tedy zcela logicky vyhledávána uživateli, kteří si nemohou dovolit kvalitnější a dražší krystal. Ve srovnání s černým trhem se s amfetaminem v lékařském kontextu setkáte výhradně v tabletové podobě. A zde se může jednat o tabletky typu IR, tedy Immediate Release, česky tablety s okamžitým uvolňováním. Dál pak můžete narazit na tabletky typu SR, tedy Sustained Release, v češtině tablety s postupným uvolňováním, a poté se ještě můžete setkat s tabletami typu ER či XR, celým názvem Extended Release, tedy česky řečeno tablety s prodlouženým uvolňováním. Z těchto tří verzí tabletek se dnes nejspíš setkáte už pouze s verzí SR a ER či XR. Důvodem je skutečnost, že tabletky verze IR byly historicky vždy často zneužívány pro jiné než lékařské účely a navíc disponovaly nižším terapeutickým indexem. Kvůli kratší době působení, kvůli které si museli pacienti dávat více jak jednu dávku amfetaminu denně. Kromě toho u tabletek verze IR vždy hrozilo větší riziko vzniku nežádoucích vedlejších účinků, jako je manifestace euforie vedoucí k potenciálnímu zneužití pacienty. Právě díky tomu, že je amfetamin u SR a ER tabletek vypouštěn do těla postupně, tak se rapidně snižuje pravděpodobnost vzniku silné euforie, čímž se zase dramaticky snižuje rekreační potenciál těchto tabletek. V
poslední době je v medicíně také velice populární lisdexamfetamin, a to pod obchodní značkou Vyvanse. Toto tabletové provedení neobsahuje samotný amfetamin jako třeba dexedrin nebo Adderall, ale namísto toho obsahuje kombinaci pravotočivého dextroamfetaminu a esenciální aminokyseliny lysinu. Díky spojení molekul těchto dvou látek se stává lisdexamfetamin farmakologicky neaktivní látkou, která musí nejprve projít játry, aby došlo k metabolické konverzi na samotný dextroamfetamin a lysin. Tedy v principu tato látka funguje podobně jako tabletky dextroamfetaminu s prodlouženým uvolňováním. Nicméně na rozdíl od standardních ER tabletek není u této verze amfetaminu možné odstranit zpomalovací mechanismus vypouštění násilnou manipulací s tabletkami. No a díky této skutečnosti je prakticky nemožné užít tuto látku jinak nežli orálně. Přičemž i při orálním užití je amfetamin do krevního oběhu vypouštěn postupně. Tímto se tedy tato verze lékařského amfetaminu stává prakticky nevyužitelnou pro rekreační uživatele. Především pak pro ty, co mají ve zvyku užívat amfetamin jinou nežli orální cestou. Takže tedy historie amfetaminu se začala psát před 5000 lety ve starověké Číně, kdy se začalo napříč těmito končinami rozšiřovat lékařské a rekreační užívání efedry, která je také známá pod názvem chvojník a která obsahuje alkaloid zvaný efedrin. Podobně jako samotný amfetamin oplývá tento alkaloid stimulačními účinky, ty jsou však ve srovnání s amfetaminem o něco mírnější. Starověkí obyvatelé Číny pochopitelně nedokázali efedrin efektivně izolovat a tudíž užívali celých listů této květiny, a to buď tak, že je žvíkali, anebo si z nich dělali čaj. O téměř 5000 let později, konkrétně v roce 1885, se Japoncům povedlo úspěšně izolovat efedrin z chvojníků. Poté se začali zajímat o jeho potenciální lékařské využití. Nicméně brzo zjistili, že masivní produkce efedrinu izolací z chvojníku je vcelku dost neefektivní, jelikož chvojník samotný běžně obsahuje relativně malé množství tohoto alkaloidu. A navíc byla tehdejší procedura izolace i vcelku nákladná a tudíž nevhodná pro masivní produkci. Proto se tedy rozhodli syntetizovat chemický analog odvozený od efedrinu, který by bylo možné produkovat levně a ve velké množství. V tomto cíli nakonec Japonce předběhli Němci, kteří se v té době také zajímali o potenciální využití efedrinu v medicíně a podobně jako Japonci se nakonec rozhodli pro syntézu chemického analogu efedrinu. Toho se jim nakonec povedlo docílit v roce 1887, kdy se Lazaru Edelianu, původně rumunskému rodákovi, který v té době pracoval v Německu jako chemik, poprvé podařilo syntetizovat racemický amfetamin. Lazaru tuto nově syntetizovanou látku pojmenoval jako fenylizopropilamin. I přes tuto úspěšnou syntézu upadlo po velice krátké době tento nový analog efedrinu v zapomnění a trvalo další 3 dekády, než se zjistilo, že fenylizopropilamin oplývá stimulačními účinky. Dále pak v roce 1893 slavili úspěch syntézy nového analogu efedrinu i Japonci, jelikož se jim podařilo z efedrinu syntetizovat metamfetamin, který je v českých končinách známý spíše pod názvem pervitin. Syntézu provedl japonský chemik zvaný Nagai Nagayoshi. Konečně v roce 1929 byla poprvé publikována první výzkumná zpráva popisující stimulační účinky amfetaminu, a to americkým chemikem a farmakologem Gordonem Allesem, který znovu syntetizoval amfetamin v rámci výzkumu zabývajícího se syntézou nových sympatických léků. V roce 1932 si nechal Gordon patentovat několik variant amfetaminových solí jako lék na astma, přesto však amfetamin znovu upadl na nějakou tu dobu v zapomnění. V roce 1933 se o amfetamin začala zajímat filadelfská firma SmithKline & French, která si nechala vystavit patent na volnou bázi racemického amfetaminu ve spreji na astma, který nesl obchodní název Benzedrin. Nedlouho poté se v USA začal Benzedrin prodávat jako volně dostupný dekongestant, tedy lék na zduřilé nosní sliznice, a vcelku překvapivě zůstal v této podobě volně dostupný dalších 25 let. V roce 1934 předal Gordon Alles veškeré své patenty firmě SmithKline & French, která poté začala vyrábět amfetamin sulfát v tabletách pod stejnou obchodní značkou, jakou měl jejich inhalátor. Tyto tabletky se pak od roku 1937 začaly v USA používat na celou řadu lékařských diagnóz, a to od narkolepsie přes Parkinsonovu chorobu až po klinickou depresi. Během druhé světové války byly amfetaminy hojně užívány jak vojáky osy, tak i vojáky spojenců. Zatímco však Němci a Japonci holdovali metamfetaminu, který v Německu nesl obchodní název pervitin, tak spojenci v čele s Američany a Brity preferovali tabletky amfetaminu pod obchodním názvem Benzedrin. Kromě této skutečnosti zde ještě byl rozdíl v distribuci těchto látek konkrétním vojenským jednotkám, jelikož Němci do dubna roku 1941 přidělovali dávky pervitinu prakticky všem vojenským uskupením, a to od tankistů přes pěchotu až po letce.
Naproti tomu spojenci přidělovali benzedrin výhradně letcům a speciálním jednotkám, zatímco Japonci přidělovali pervitin pozemním vojskům, letcům a dělníkům, kteří pracovali v továrnách na výrobu zbraní. Zcela pochopitelně byly tyto látky užívány především pro své silné stimulační účinky, které umožňovaly téměř nepřetržité vedení bojových operací bez nutnosti odpočinku. Ku příkladu za úspěchem německého blitzkriegu v průběhu prvního roku války stojí do značné míry časté nadužívání metamfetaminu, které německým divizím umožňovalo zabrat stovky kilometrů čtverečních nepřátelského území bez nutnosti odpočinku. Zcela logicky si však časté nadužívání pervitinu začalo vybírat svou daň a netrvalo dlouho, než se v roce 1941 začaly objevovat zprávy z řad německých vojenských lékařů, které poukazovaly na vznik psychické závislosti, stimulační anorexie, spánkové deprivace a toxické psychózy. Proto se tedy v dubnu roku 1941 německé velení rozhodlo přestat s armádní distribucí pervitinu. To však ale nezabránilo jeho neoficiálnímu užívání, které pokračovalo až do konce války. Po skončení druhé světové války, konkrétně mezi lety 1951 až 1954, zakázalo japonské ministerstvo zdravotnictví veškerou výrobu a prodej amfetaminu a metamfetaminu, a to kvůli zneužívání. Tímto krokem si však japonská vláda moc nepomohla, protože s výrobou obou dvou látek ve velkém začala japonská jakuza. V roce 1959 byl již amfetamin v USA konečně regulován a byl vydáván pouze na lékařský předpis. Přesto však bylo v té době velice snadné si lékařský amfetamin obstarat ilegální cestou a proto byl často až do konce 60. let minulého století užíván řidiči nákladních vozidel za účelem potlačení ospalosti a plnění náročných donáškových lhůt. V 60. letech 20. století začaly ve velkém syntetizovat amfetaminy americké motorkářské gangy, které poté tyto látky začaly distribuovat na černý trh. Naproti tomu ve Velké Británii se v té době stal amfetamin velice populární u subkultury modernistů a v podstatě zde nahradil alkohol v roli hlavní společenské drogy a byl s touto subkulturou spojován podobně jako marihuana s hippies. V následujících 3 dekádách se začala pomalu zpřísňovat globální regulace amfetaminu. Například v roce 1965 byl v USA zakázán prodej inhalátorů benzedrin kvůli reportovanému zneužívání a veškeré užívání ostatních forem amfetaminu bylo podmíněno vlastnictvím lékařského předpisu. Přesto však byl amfetamin v USA nadále hojně zneužíván. V roce 1971 byl americkým kongresem amfetamin zařazen do druhé kategorie zakázaných návykových látek. To znamená, že jeho výroba, distribuce a prodej byl legislativně vázán pouze na lékařské a vědecké využití. V ten samý rok zařadila amfetamin na seznam zakázaných látek druhé kategorie i Organizace spojených národů. Tímto krokem se tedy amfetamin stal globálně přísně regulovanou látkou a do roku 1990 podepsalo tuto rezoluci na 180 členských států OSN. I přes zařazení amfetaminu na seznam přísně regulovaných látek nedošlo k značnému poklesu jeho užívání. A namísto toho se jeho popularita i spotřeba v lékařském i rekreačním kontextu v průběhu 90. let 20. století nadále zvyšovala, a to až do počátku nového tisíciletí. Počátkem nového tisíciletí došlo k dalšímu globálnímu nárůstu spotřeby a popularity lékařského a rekreačně užívaného amfetaminu. A tento trend pokračoval až do roku 2010, kdy dle dostupných dat užilo amfetamin alespoň jednou v životě 52,5 milionu lidí. Naproti tomu data Evropského monitorovacího centra drogové problematiky z roku 2012 ukázala, že policie všech tehdejších členských států Evropské unie zabavila něco kolem 5,9 tun ilegálně vyrobeného amfetaminu. Tento zásah do černého trhu s amfetaminy nejspíš přispěl k mírnějšímu poklesu počtu evropských uživatelů této drogy. Nicméně následná data indikují, že mezi lety 2012 až 2014 stoupla celková globální spotřeba, a to z 54,8 milionů globálních uživatelů v roce 2012 na 55,9 milionů uživatelů v roce 2014. Mezi lety 2014 až 2016 opět vzrostl počet evropských uživatelů této látky, a to z 2,8 milionů na 3,45 milionů uživatelů. S ohledem na růst tohoto trendu se dá usuzovat, že zde hrála roli jak vysoká nabídka amfetaminu na černém trhu, tak i jeho relativně nízká pouliční cena, která měla v roce 2014 rozpětí mezi 6 až 38 eury za gram. Dále pak data z národního průzkumu užívání drog, který proběhl v USA, ukázala, že v roce 2015 užívalo amfetamin na lékařský předpis něco kolem 1,8% americké populace, což je něco kolem 4,8 milionů Američanů. Data OSN z roku 2016 poté naznačila, že v globálním kontextu byly amfetaminy třetí nejčastěji užívanou ilegální návykovou látkou, a to po marihuaně
a opiátech a opioidech, načež následující 4. místo v tomto reportu náleželo extázi a 5. pak kokainu. Další statistiky Evropského monitorovacího centra drogové problematiky ukázala, že v roce 2018 užilo amfetamin a jeho chemický příbuzný metamfetamin alespoň jednou za život 11,9 milionů Evropanů ve věkovém rozpětí 15 až 64 let a dalších 1,7 milionů lidí v této věkové kategorii užilo jednu ze dvou jmenovaných látek alespoň jednou v předešlém roce. Když se nyní přesuneme do roku 2020, tak dle dostupných dat došlo k značnému poklesu počtu globálních uživatelů amfetaminu, a to na 34 milionů globálních uživatelů. Pochopitelně zde nejspíš sehrály roli globální lockdowny v důsledku pandemie COVID. Nicméně s tím, jak postupně dochází k rušení pandemických restrikcí ve světě, se dá usuzovat, že celková míra globální spotřeby ilegálně produkovaného amfetaminu znovu v dohledné době vzroste na podobné množiny jako v roce 2016, či dokonce výše. Zajímavostí na závěr je pak skutečnost, že největší trh s ilegálními amfetaminy se nachází v Asii a Evropě, přičemž Česko je v rámci Evropy specifické tím, že zde na ilegálním trhu stimulantů dominuje metamfetamin, který je v českých končinách díky své vysoké dostupnosti podstatně levnější než samotný amfetamin, který k nám většinou putuje z Holandska a Belgie, současných dvou největších evropských producentů amfetaminů v Evropě. Naproti tomu ilegální trh s amfetaminy v Asii je v současné době zaplaven metamfetaminem, který je ku příkladu velice populární v Thajsku, kde se prodává v tabletové podobě s kofeidem pod pouličním názvem Jaba. Krom toho je asijský trh s amfetaminy také specifický tím, že jsou na něm rozšířené různé syntetické analogy amfetaminu, včetně 4-fluoroamfetaminu, který se od výchozí molekuly odlišuje pouze jedním přidaným atomem fluoru. Za zmínku také stojí to, že se s těmito substituovanými amfetaminy můžete setkat i v evropských končinách, a to na různých internetových portálech, které prodávají tzv. Research chemicals, tedy výzkumné chemikálie, které v žádném případě nejsou určeny pro lidskou konzumaci. No a jako bonus na závěr ještě doplním, že ilegální trh s amfetaminy v Severní Americe je v současnosti plně saturován metamfetaminem a extází. Takže tedy to by bylo vše k dnešnímu tématu a v příštím díle této série se zaměřím na mechanismus účinku a metabolizaci. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like či odběr a v případě jakýkoliv dotazů pište veškeré otázky do komentáře pod videem. No a pokud náhodou prahnete po detailnějším rozboru této látky, tak určitě navštivte dříve zmíněný portál Knihovna drog, na který máte odkaz v popisku pod videem.